Už můžeme zpívat? Jo, Prosím, pane piláte. No, Pláku. Jak bych ti mohl říct ne? Jo, Paráda! Jste připraveni, kluci? připravení, kapitáne! Co jste říkali? Mám písek v uších a vůbec vás neslyším. Připravení, kapitáne! Jo! Kdo obývá ananas na dně moří? SpongeBob SquarePants! Ke komu každý z nás láskou hoří? SpongeBob SquarePants! A jestli snad někdo z vás pochyby má, SpongeBob SquarePants! tak dejte se ryby, ta odpověď zná. SpongeBob SquarePants! Jedem! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! To stačí! SpongeBob SquarePants! Ticho! Co zase? Nám se to líbí. Co je? Mně se ta píseň nelíbí a zatrhnu vám to. Nám se zase nelíbí ta vaše. No, každý má právo na svůj názor. Proč vám vůbec mluvím? Vy jste jen podřadným druhem. Co vlastně o hudbě víte? Radost udělají i z plašti, jen si je dejte. To je však vesmírem putuju. Můžete štěluju. A pak české jsem já dal a rytmus diktuju. Som vaše vám tohle poslouchat nejde. Teď naložím vám, co se do vás jen vejde. Má síla je bezmezná. Nemáte šanci, tak držte svoje zobáky. Hudební samci. Chlapci ploutvé, my nejsme psanci. Jsme rackové. Strč si někam ty svoje piny. Nekrutý ve vzduchu, muži i na vzduchu. A ty máš nos na hlavě. Teď dojde k výbuchu. Ale proč je takhle zlej? On je totiž velký kmet. Ve vesmíru furt je sám. To musí být hrůza. Hej, tak už dost, už si tady připadá blond. Tak nás vezmi zase zpátky a my dojedem song. Tak fajn. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob Tohle vážně celkem ušlo.